Jo, se mi nabávám naběhl jako ty vejčuny. Včera zlatá železa. To máme ještě takovou jednu věc, když jsou takhle tady to a tady to už vy nevidíte, ale tam je skeleton kovej. Ukážu takhle to vypadá, když to živoce vypadá takovou, ale jak vidíte to dělí u toho, tak to je jako bych ta skeletona a toho teďka předvedu. Tak a takže v podstatě střílí, tedy je, kvůli tomu, že já hraju se takže střílí po všech ostatních týmech. Já mám kašel. Tak to asi pozná se tohle je pár kašlání, tedy to jsou jako poprvé, ale mám kašel. Pro diamanty jeden. Já týmej asi koupil nějaký vylepšení, jako je třeba potravka rychlejší, toho rychlejší dostávaný. Jo, a tady to je jakoby jump. Tady na to jsou jakoby slime bloky, ale jako uvidíte, co se stane. Prostě mě to vybuse nahoru. No já jdu na base. Třeba diamantama. A já jsem chtěla dělat pasti, ale asi je dělat nebudu. Železný meč. Ne, já se stavím na ten meč. Ne, zničený naposled. No, tak pozdě. Tak dáme ještě jednu hru. Tak, super. Jdeme. Tak. Se udělám takové záhradu, když vybíhám do střed. Jo, tak bude. Ne, já si myslím, že si ho tady. Ona je to oranžová. Ne, tam nezničím stel. Už ji asi máme zničenou. Ne. Se tady už tam dáme. Jo, rovnou na tu poslední. Jo, taky máme podí. Máme podí. Ne. Jsi tam šel. Já viděla asi zabili. Ne, tamhle. Ne, já spadnu. Já už to. Já mě to očividně zabil. Jo, promiňte, asi dává zrovna ideální myš. Slyšíte, když cvakám? Asi jo, ale klávesnice je dobrá. Slyšíte někdo něco? Asi ne.
napište klidně do komentáře, co jste slyšeli a co ne. Tohle je oranžový týpek, to je dost rád. Tam na schvál. Nebo ještě čekat. Který s těm. No nás se chviličku kouval do kamery. A tady je oranžový. Já, doufám. Ne, jsou ty diamanty. Jo, mě vlastně někde zabili. Tady dál víc diamantů. Jo, a určitě vydejte odběr, aby vám neutekly další takhle dobrý videa. A nezapomeňte, kdyby jsem dal 100 odběratelů do Vánoc, tak se odhalím. A nebude jako si říkat, že se neodhalím. Doopravdy se odhalím, když to dokážete 100 000 do Vánoc, tak se odhalím. Tady to ještě jeden, to je ještě jedno. Na jsem diamanty. Mám 10. A doufám oranžový. Čekneme se tady. Se úplně bojovat nechce. Máš s těma diamantová. Shiftu. Tak já jsem se shiftu koupila. Blbě tak. Počkejte, mluvil tady. Kabit. Jo, takže ty je asi dají, ty bejti. Nevypadá to, že by tam byly nějaký... Jo, to bude už asi dali, no. Tak, jdeme si koupit to, aby se musel chodit na střed a můžu si tady i vzít diamanty. Teď budu v pohodě i tady. Sejdou se čas objeví. Koukejte už. Tady. Stavíme za naši bitku. Ale už asi ty mají dodělá. Tady z komentářů už jsem vám vysvětlila, jak funguje, nevím, jestli hrajete tady na to strunu, ale nebo ne, ale je dobrý. Oni tady mají k nám cestu. Já jsem se to jsem si mohla vzít do týmky ten več, no, ale tak se dá už s tím dělat. Tady to vede, jo, tak to nevede krančo, já jsem si myslel, že by se je mohli zničit postel. Já si říkám už tady 10 diamantů dal, tak se teďka budu šetřit. Jo, já udělám takovou věc. Cože?
diamantů. 4 mi chybí. A budu mít luk. A šípy stojí půl staku a teďko mám momentálně, teďko to bude za 3, 2, 1, teď 2 staky. Tamhle. Jo, někdo tady koupil ostros. Jen na meč. Bejtí. Počkej. Aha, tak jdou na nás. Jo. Dáváme pěknou sadu. Ne. Tak vytřístívej ten proti třem, jako takže 3 metry, ale docela rychle jsme je dali. Mě dali jenom 3 hápka. On si už koupím ten luk. A plno štípů. Mám jich plno. Tak. A nevím, jestli vy vidíte. Jsem už tam tady tak, aby se potom čím nepřišel. Šípy nejsou tak druhý, ty mě úplně nejde, ale je ta durabilita. Ta už mám, jako jo, má jí to dost, asi rychleji umřu, ale je to nepříjemný. Super, jdeme. Pardon, já se to vykliknu. Jsem si to myslel, že chci jít. Nechci hrát. Ne, pomůžte mi, já mám luk, ne. Aha, tak jsem se s tím lukem. To je docela drahej. Tak tam je na luk lodí. Takže já jdu na střed, tam to je rychlejší. Ty diamanty, ale je to tam víc samozřejmě, ale já jdu tam. Na to? Jo. Já jsem se taky nepřijdu ty 2 diamanty, který mám teďka u sebe. Dobře. Hezky, jdeme. 7. Shiftu se. Ještě 2. A jdeme. Ne, není to mají. Oranžovýho. Takže si třeba já mám tam aspoň do dvojdu. Se. Luk. Já spíš bojím na ten střed. Tak jako oni to mají hned u bejsky. Hezky. Půl staku. Ne, teďko už o ten luk hlavně ne. Ten luk už ne. Co ti to ne. To zničí postálo. Super. No tak máme po posteli. Já vezmu ten luk. Ještě 8. Ne, on mě dal. Ta poslední rána. Ne, nemusí být poslední, ale... Jdeme. Jo, když tak můžu dělat videa, který mi napíšte do komentářů.
jestli chcete Bed Wars, Skywars, tak doporučuji Skywars, hlavně ne, ty mi moc nejdou. Takhle. What the fuck? Jsem ještě neviděl takhle, že by mohly být. Co to na střed? Shit. A dneska meč, tak jsem začala vidět. To bylo asi za mnou někdo, jako dostala jsem damage, asi tam nikdo nebyl, nevím. Nevím, co bylo ten damage. Vypadá, že někdo mohl nedal kolukem. Tak a jdeme na diamanty. Ne. Já se dám teď radši meč. Jsme za tým. Jo, light blue. Tady je teammate, super. Jak se zarobím spolu proti dál. Tak tady. A jdeme. Reálně, skejte mě. Vytvořili. Ne, oni půjdou teď dost po nás. Vyjemřeme. Nevím, jestli týmej na to myslí, nebo jestli je tak dobře v PvPčku, ale tak dobře. Zase jenom radši otočit. Bude tam prostě tam v pohodě. Asi se, že všechno tam dohodí a... Nevím, co to bude Sharkness, ne, možná, že tam můžou být i diamanty koupali. Oni že ho dělali třeba nejmáš, ale já bych to nevěděl. A nebo to jsou pak takové super věci. Je to tady a ono tady to dává regeneraci. Pak je to z Mindbreaker Free, to stojí 20, já jsem měl 10, takže jsem si koupil tu regen. A tady v tom místě, kam to dám, tak tady budeme mít permanentní regen. A tady mám regeneraci. Tady chci dát ještě Mindbreaker Free, to stojí 20 zlata. Tady to stálo 10, ale nevím, jestli si našli třeba o, jak se jmenuje, jo, Blackness. Ten Blackness kolem toho, kvůli tomu, že to stojí 20 diamantů. Počkej, 20 nebo 10? Schválně kouknu. 10, ale jako je to pořád dost. Já můžu tady ustavit ty diamanty. Ale bude zase takové strašný. Ale za těch prvních 10 koupím a nám to tady šlo všechno rychleji, tady jsme to prostě strašně rychle nám to tu šlo. Jak to dlouho jsem teď chodil, už mám, ne. Se, že jste zabíhala. Tohle je na středu, tamhle se koukal, nevím, jestli to byl náš light blue a já jsem si myslel, já jsem si takový jenom takový, jsou nás ještě 3 zlata, ještě jedna. Jo, a koupíme si to Mindbreaker Free, jako ne pro nás, ale pro táhle místy. Dostanu sem, takže teď se tomu dát bude blbě. Ne, já si myslím, že začátku, že je to nás teammate. Ne.
paní krví to je a to máme rege, jako, já jsem to viděla asi půl hápka a druhýho je ta regan. Vypadá to takhle, tady to je ta regenerace a mají krví. Jo, mimochodem natáčím to s kamerou, takže já když si koukáte na můj počítač, já jsem tady sestříhala, aby tam nebyly vidět ty kraje, ale velikost jsem to dělal symetricky a já to neumím stříhat takhle, takže jsem to prostě někdo tam koupil. No tak jsem chtěla říct, že vidíte půl, já se skočil do vojdu, že vidíte půl obrazovky. Nic jsem už tak důležitýho neměl, jenom pár železat, tady je rychlý. Vždycky tady budeme takovou chvilku čekat. Jdeme. Ne, to může hned. Jedničku. Takhle to má, že se to vždycky koupí na všechny. Tě odpálím. Někde, tak tady ještě dáme zase tu posilu. Tak ji dáme sem, kvůli tomu tam. Tam asi takhle sem, aby to bylo ty červený, teďka teda zase budou útočit, já jsem si... Takže mimochodem dává jenom půl hápka, to spíš ten radíček bloku, takhle. No to hnedka pak ukážu, jestli teďka nechce plejtvat, ale až to budou. A nebo to nějaký používám na ničení postelí. Když to mají krví. Tady to vyvouchne něco jako ty anti-menší a nedává to. Jak se to jmenuje? Střílí to gást. Tak nevím, co se zrovna nevěděla, ale mám regenku. Ne, já mám pitia. Jsem nevěděl, že mám skvělé pitia. Válem riskl. A to jsem oblouchal na zem. Já jsem měl kejl. Asi počítá, že se to dává odvoj. Jako, ono mu to sice dalo půl hápka, ale ono, jak se podívám děti ty bolky, tak tam do toho vojdu. Jo, ty někdo se kouká na kameru a vy tam vidíte 2 srdíčka, oni se tady jde zakoupit 2 srdíčka, navíc tak to někdo koupil pro nás všechny. Týbejte. Oblám připekl. Super, takže tady ten už střílí. Aby jsem se měl. A já vezmu tam blízko u sebe. Tady to hráme sebe. S tím mám spadl vojdu. Tak ho dám line blue. A když bude utočit, tak já vám to ukážu. Cože? Jo, co se stalo? To si někdo neví. Se tady koupím. Ještě jedno zlato. Aha, je diamant, ale tak. A teďka to můžu mít diameč a to nevidíte, ale na to mám teď diameč.
asi nevidíte, ale viděli jste ten nápis, jako vidíte se jeden fixer. Blbě asi to budu vystříhaný, nevím, jak se mi to povede, ale nejspíš jo. Jo, mám 3 tady ty. Já nevím, jak se to nazývá. Já jsem tam končená, takže jsem ale spadl do vojdu. Ne! Já jsem chtěl diabeč. A pala. Tak to se úplně nepovedlo. Aspoň nechal mám dřevěnej. Ne, jako nám to někdo použil na tu postel, jak se tam odbouchlo. Tam jsem to viděl v ruce a že se to použil rychlejci, tak mi nám to odpoulil lápičnou bariéru. A to úplně nechce. Ne! Takže ty vejte zabili. Hezky, ale ne, jako je týbejt, já jsem to shiftoval, ne. Zrovna to samý místo, kde jsem dal do pytla ten diabeč. Jako, vy si asi myslíte, proč ze mě vypadl, akorát, že já se spadl do vojdu, takže ať koncu už asi nespomenu a nevím, jako funguje v tom vojdu, ale prostě to nevypadne, spadne po zem. Jo, oni tam útočí na jejich postel. Čkej. Si jdu rychle tady koupit. To. A mě dokonce nenachytá. Jo, vyhráli jsme. Hrabeš tady od vás? Bude asi docela takový. Jestli jste to dokoukali, až sem na jste borci. A dost velký borci. Jo, hezky. Jsem zkoušel DJ, jestli jde z toho skla, který pak zmizí. Chtěl skočit a dotknou se tam. Jako já si myslím, jako tamhle. Jak to nevidíte ze začátku rychlejc. Tak dáme hnedka to white coffee. To budu mít hnedka. Tak to mi neříkej. To bylo jako báru. Jo, ale to už jsem vám asi ukazoval, prostě, že jenom stavím bloky. Dělá tohle. Ale já chci zkoušet. Co tady ty věci dělají? Ne, čelá postava. No, nedalší to tam dala. Nedělá to, že tady v tom místě no, tady zrobil. Tak, to hnedka překazím si jeho radost. Aha, tak bude nějaký dobrý PvP. Aha, jsme vydrželi moc dlouho. Kolikátá teďko, to je už 5. medboss? Asi jo, no. Jo, to už asi bude 5. Jsem tím 5. hra, jinak. Od Basket Batmana. Si tady před ním zašiftuju. Ano, já jenom, jestli
postavit na střed, tak měl víc, asi ještě nemají cestu. Ne. Teď shiftu. No tak nic, kámo. Aha, a ty jedeš. Ne, železný meč se stejně hitu. Železný meč je to jiný. Tam neměl asi ještě jeden víc na to zabití, ale... Já nevím, jestli jsem vám ukázal. Tady chvíličku opnu vás, tady budu... Tady zašiftuju. No, tady mi také rádi shiftuje. Batman. Tak a teď konci tady budu na ně střílet. Jo, tady to je ten Enderman, já vám pak ukážu, který. Tady to je takhle, že ti postaví most k tomu nejbližšímu ostrovu a vypadá to takhle. Takhle to je. Ne, já se na to nemám a tady toto jakoby postaví ten Enderman. Ale tak on ještě ono to takhle dělá i z ohradíček. Jako sice je to blbý, že když bojujete, tak někoho nemůžete vykrobekovat, ale nikdo taky nemůže vykrobekovat vás. Skočím. Tady jsou moje první dia. Ne! To udělala. Nebude sranda. Pobavíme se, nebo ne? Jsem udělal srandu, poslala. Klidně teď udělá, ale... Co? Ne! Tady fialový. Co je? Přišel. Tady diamanté. Já si se nemohl chci ničeho postavit takhle, když jsem si udělal tak dobře. Ale tak, už to beru vážně. Jdu jim to zničit. Do semhle a jo, 10. Tady máme tohle. Ale možná to se nedotvát. Já už 4 TNT. Ono se tváří, tak už uvedeme. A přitom budu mít. Ne. Prvoměrný. Musím to něco si mrtvě. Si ne, no, ale tak. Ne. Tady jdem po něm. Jdeme na něj. Ne, přel zde měč. To nešlo. Když tak, ne, postav mi backup. A tam přišli na něj. To zpět cítil. To už taky doboje. To vždycky 5 vteřin. Ne. Co je třeba to odpálím. Kdyby se to vidět sedí, to jak střídník, já se jako zapomněl, jak se to jmenuje. Ne, se odpálil trošičku, mě jde za ten most, já ho nevím jak postavit zpět, ale já jsem tak úplně bojovat. To dá střela, se jako všechno odpálí i mě. Teďka by nesl nějaký blbý zprávy do chat. Dokud to může umím cenzurovat, tak já jsem nedostal, že tak. A nasle.